Ideš! Super! Poďme na to! 7 statečných je film o hrdinství. A chrabrosti o spravedlnosti proti loupeži a krádeži. Nezbylo v Pavlově na vodě také 7 statečných. Znáte zásadu, v zimě ne více na vodě než hodinu. Ale porušil jsem ji, bylo teplo 5 stupňů Celsia. Voda asi také tolik a suchý oděv s vytápěnými ponožkami způsobil. Tak super pohodu, že jsem pobyt na vodě zpět 5 křídlem prodloužil. Na hodinu a 45 minut. Super, super, super. 22. prosince 2025. Marek, Zdeněk, Petr, Přemek, Miloš a 2 další wingfoileři. Ještě jednou! Super! Vlastej! Super! Ještě jednou! Super! Vlastej! Super!